teďka hrajete druhou sezónu v Extralize. A ta loňská byla poznamenána covidem, tak jako všechny sporty. A jak pro vás tohle to bylo náročné? Protože jste museli splňovat testy, že jo? Museli jste se nechat testovat. A ještě jste pak jezdili do Vítkovic a podobně, ty dálky. No, pro nás to bylo moc šťastný, protože my jsme vlastně začali sezónu docela dobře, na to, že jsme tam byl nováčí, tak se od nás zase tak moc neočekávalo, řeklo by, že nás možná i někteří jako podcenili. A pak najednou přišlo právě to její opatření, takže se to zavřelo, my jsme byli trošku jako na nějaký vlně, tím vlastně pak se nemohlo ani trénovat, takže to bylo docela těžký. Pak jsme začali pomalu právě tím, že se na základě nějakých smluv se mohlo, když měl člověk jako profesionální smlouvu, mohl začít trénovat, tak jsme se to co nejrychleji snažili všechno vyřešit, aby jsme mohli začít. A potom, když už jsme se začala liga a jsme byli trochu natrénovaní, tak bohužel většina týmu dostala covid, takže nás to zase popravilo. Bylo to docela teda krutý, jako předtím jsme stihli asi třikrát se testovat a pak jsme najednou všichni jako padli. Takže taky. Takže 10 dní a moc nechtěl jako s vás, aby se ty zápasy přesouvaly. Takže to bylo hrozně náročné, že opravdu my jsme byli 10 dní v karanténě, vylezli jsme a hned druhý den zápas. Jsem šla jako trénovat a už jsme pak hráli zápas a prostě jako bylo to na nás znát a dostávali jsme se z toho opravdu dlouho, byli i hráčky, kteří prostě do konce sezóny byli rádi, že se z toho vůbec pamatovali. Protože tam to vlastně bylo ještě tak, že oni, jak se nehrálo, tak oni s vlastně mysleli, že se budou hrát dva zápasy za víkend, takže my tím, že jsme nehráli, tak jsme pak museli prostě asi ve 21 dnech jsme odehráli 11 utkání, kde prostě opravdu po tom covidu to byl jako neskutečný zápřah a ono se to jako takhle řekne, ale ono do toho ty tréninky a všechno jako to bylo. To vás pálí plíce ještě teďka, ne možná? Jako kondiční příprava to byla dobrá. No jako ještě když si uvědomím, jako že chodíš do práce a musíš na víkend odjet prostě, když si chceš odpočívat, odjedeš na zápasy, tak to je docela jako necitlivý. Asi bych skončil. No holky si z toho trošku dělali jako srandu, že zase víkend, pěkný víkend. A zase pro studenti byli doma? Studenti tam zase takový problém to nebyl. Tak jako ono i ta práce, že některým byli na home office. Jo, to je pravda. Ale i tak prostě musí člověk prostě stát, zapnout se na počítač a být třeba aktivní, ne? Aspoň pohnou myši.